Vítejte v Plaxii. Nyní si ukážeme, jak provést registraci a přihlášení uživatele do Plaxii portálu z odeslané e-mailové pozvánky. Nejprve je třeba vytvořit e-mailovou pozvánku. Tu vytvoříte přidáním nového zaměstnance, kde nastavíte kontaktní informace a oprávnění, které tento kolega nebo zaměstnanec má mít v Plaxii portálu. Součástí tohoto zadání je i e-mail, na který přijde pozvánka. V pozvánce z adresy no-reply@partner.plaxii.cz je nutné pro pokračování kliknout na odkaz. Tímto začne registrace do Plaxii partnerského portálu. Pokud aktivujete již několikátou pozvánku a máte účet na Plaxii Connect, můžete pokračovat přihlášením. Ale při prvním přihlášení je nutné provést registraci do Plaxii Connect, kterou vás nyní provedu. Po vložení registrační e-mailové adresy, která může být libovolná, jen nesmí být již registrovaná v Plaxii Connect, budete v dalším kroku vyzváni k ověření, a to vložením kódu zaslaného na tento registrační e-mail. Vložte tento kód a pokračujte. Nastavte heslo, které musí odpovídat bezpečnostním standardům. V dalším kroku vyplňte další profilové informace v registračním formuláři. Odsouhlaste povinná nebo volitelná ustanovení. Marketingový souhlas vám opravdu doporučuji, protože v budoucnu vám můžeme kromě technických zpráv posílat i zajímavé obchodní nabídky. Gratulujeme! Tímto je aktivace dokončena a nyní můžete přejít na portál, a to do smlouvy, kam jste byl pozván, a využívat jeho výhod.